Ahoj, opět se nás Dr. Z s dalším dílem ze Redoubt World Warhammer a z našeho let's play za Lesní Elfy. Snad konečně vytvoříme konfederaci s Kavarokem. Si se tomu vůbec nevěřím, ale... Oni jsou... Já mám prostě dojem, že jsou... Že to asi nejde z hlediska toho, že jsou příliš silní. Jo, že oni jsou na druhém místě, my jsme na prvním místě a nemají důvod prostě se přidávat k nám do konfederace. Welcome to the halls of Athaloran. What do you want? Taky nechtějí nic. No a jako co my tady budeme teďka dělat, že? Hele, víte co, já na to kašlu, jdeme na to, protože to se zdržujeme tady příliš. Vybudujeme tohlensto. Durtu půjde zpátky, otázka, no zpátky, ten tam zůstane, musíme zůstat tak nějak jakože... tady na dvou místech. Teoreticky bych mohl tohle zrušit, tyhle si jednotky a postavit nový, protože budou zkušený, že jo? Kolik máme peněz? To tak můžu udělat klidně. Takže to vykopneme. Ale bez zkušenosti úplně. Tak a naverbujeme dvě a jednu. Tak. Jo, a mají zkušenosti. OK. Otázka, odkud přijdou ty bestie, že jo? Jestli z tohohle choke pointu, anebo z tohohle. Uvidíme, jak se to vyvrbí. No. Asi nemá cenu dále zahálet. Jo, tady jsou ty bestie. Oni se furt schovávají, to je hrozný, já se nemůžu nikdy podívat na jejich... na jejich pitomej stav. Budeme je víceméně dále sledovat. Durtu se přesune zpátky na hranice asi. Nebudeme je tam nahánět, hodíme se do přepadového postavení, síních postavíme tohle. Ty půjdeš tak nějak jako na okraj, aby ses mohl případně dostat do paláců s vodopádem. Uvidíme, jestli se tam vlezeš. A ještě budeme zkoušet i nadále naše spojence z Kavaroku. Ne, hele, já vás budu uplácet a vy to prostě někdy přijmete. Jasně, vem si to, konec kola, jasně. A zdar, válečná smečka. Jde pryč, jdi si pryč, srabe. Přemýšlím, jestli nevybudovat ještě další armádu. Uvidíme. Budeme ho sledovat nadále. Tak, můžeš se, dostaneš se do paláce s vodopádem? Dostane se tam, jakože bude tam, okej. Okay. Dobře, bude tam. Teďka víceméně nemám co dělat, respektive můžu naverbovat s Orionem ještě nějaký jednotky, dvě, aby když tak měl něco, co bychom ještě naverbovali. Ne, to je na Jantar, to nechci teďka, no můžeme naverbovat jenom furt dokola tu samou pěchotu. Můžu já naverbovat něco? Tady nemůžu. Je škoda, to mě tady jediný štve, že prostě nemůžu naverbovat jednotky někde a prostě samostatně přesunout k tomu hrdinovi. To je takový... To mě tak trošku mrzí, no, uvidíme.
Mohli bychom tady naverbovat šlechtice nějakýho. Charizmatický, velení, síla magických rezerv, útok zblízka, při bitvách v lese, od Theody, ty jména jako... Hele, není to zase tak těžký vymyslet prostě pár jmen, nebo tam hodit náhodný generátor prostě jmen, to jako není zase tak těžký, to se tady opakuje furt dokola. To je... jako... hra za 60 euro, aby dělala takovýhle... To je bojovník, k čemu jsou magické rezervy zase na druhou stranu. Velení není špatný, dáme tohle. Tak, schopnosti. Poříme armádu. Poříme armádu, ale otázka je, který střelce já naverbuju. To udělal v blbým městě, já myslel, že tady mám se štítem, a tady nemám se štítem, to je zrada. Tyhle chci, ty se mi líbí, ty nemám ozkoušený ještě. Místo těhle dáme tyhle. No, uvidíme. Spíš taková doplňková armáda. Kde mám se štítama? V téhle provinci? Ne, v téhle určitě ne. Tady mám draka. Vezmem draka tam, vezmem. A možná prostromáka si zajedeme, uvidíme to tady obědem celý. Jsem to možná měl udělat tady, aby to bylo... To bylo lepší tady to udělat. Jajajajajajaj, nevadí. Zkoušel jsem to teďka, neskoušel, nevím, přidat se ke konferenci, nechceš, jasně, to víš jo, jdeme dál, jasně. Dvě armády bystý tady jsou, OK. Mírová smlouva, proč ne, s vámi bojovat stejně nechci. Strathotep, jo víte, a zase tam bylo to stejné jméno, tam se opakuje pár jmen dokola furt. Můžeš ho, máš jako máš šanci, 34%, to není úplně nejhorší. A jenom nezdar, tak to je v pohodě, takže úkladně, pokusíme se ho úkladně zavraždit. Úspěch. Nemají velitele, to je krása. Teoreticky by si s nima mohl... Straslev poradit, vidíme, vyjdeme kupředu, protože tady nám se jiné hrozí nebezpečí, takže můžeme být někde tady, v těchto místech. Možná tady v těchto místech, abychom to měli ještě do Talrondu, protože oni často chodí odsaď sem, podzemní stezkou. Nebo nějakou tou jejich stezkou. A jo, tohle teda, přesuneme se do téhle provincie, tady naverbujeme draka. Tak. Vřelé přátelství. To je úžasně, že je to tak vřelý. Je tak vřelý, až jsem se z toho pomalu opařil, ale... Štvou mě. A můžeme zabít tohle parchanta třeba. 40% šance. To je taky dobrý. Musíme ho zabít. Kritický úspěch! My jsme kriticky uspěli, ale máme spory zkušenosti. Si vycvičíme takhle ty agenty trošku, nakonec. Ach jo. Šampion. A ještě jeden bodík. Ty vole. Kecej. Dáme bodíky. Tak, to je všechno, ne? Já mám pocit, že to je vše.
víc stejně nemůžeme nějak. Okej, konec, konec. Bestie stále jdou na nás. A my se snad pustíme do bitvy s drakem. Poprvé. Armáda zajímavá, ale Strasslet to má, myslím, že jistý. Strasslet to máš hodně jistý, ale já chci vidět draka, takže to bojujeme. OK. No já teďka asi, já nevím, jestli má cenu bojovat s těma zelenokošcema tam, nebo jít proti bretonským knížatům, nebo něco takového. Možná zkusíme prostě a jednoduše dostavit ten strom, uvidíme, co se bude dít. Uvidíme teďka, za pár kol by se to mělo, nebo snad už příští kolo by se to mělo postavit, příští nebo přes příští. A prej na nás vyjedou nějaký bestie, no tak si s tím snad poradíme, máme tři velké armády máme. Dvě hodně zkušený, nebo jednu hodně zkušenou, jednu tady Strasletova teďka nabere další zkušenosti. Ta je ještě v bitvě tak trošku, jednou jsme ji použili, ale na automatický řešení, myslím, že. Pak je tam Orionova armáda, ta čistě sedí furt doma, ty jsou neskušení cápci, když jsou hodně trénovaný. Teď jsme tam pár nováčků vyhodili a nabrali jsme zkušený bojovníky. No a stavíme čtvrtou velkou armádu, na kterou máme peníze, takže asi myslím, že bychom měli být teoreticky připraveni. Nevím, co mě teda čeká, nechtěl jsem to vědět, protože je součást překvapení, součást hry, že jo? Tak proč si to spoilovat? Když mě porazí, no tak mě porazí, že jo? Co se jako dá dělat? Ale... to prostě je! Tak! Máme draka. Ty vole, no nekecej, to je pěkný. Ho, lesní drak a to jsou ty střelci. Co z toho intra? To je spíš jak soby, ale... Ne, jsou to je střáby, nějaký asi. A jaký malý, tyjo. Mají co dělat, aby se udrželi ve vzduchu. Asi budeme muset elfům nařídit dietu. Žerali moc výhonků, tak... jsou těžký. Dobře, hele, naše jezdectvo. Naše jezdectvo může se skrýt tady v tomhle... něčem, čemu nechci ani říkat les. Tohle skrytý není. Můžete se jako hoši schovat do sebe? Teď jsou obě skrytý, ne? Jo, tady jsou ty značky. Dobře. No já je můžu předsunutě postavit. Vlastně já je můžu spíš předsunutě postavit. To bychom je mohli předsunutě postavit, co? Semhle. Jo, ale tam nebudete skrytí. Tady jste skrytí. Dobře. Tak. Vy vás nemůžu předsunit tě postavit, to nevadí, vy půjdete totiž semhle a uvidíme, co uděláte. Toho draka si nikde neskryju, co? Kde je tak zkušenej, tyjo? Tyhle jste griády, jsou takový... Tak. Naše nejzkušenější... Počkej, kde je tohle? Je tohle, jestli z paseky, ok. Tak, naši nejzkušenější střelci půjdou hnedka za driády, aby udělali co největší paseku. Já je možná nepostavím, já je pak přesunu. The forest wills it, ok. Tak, když si to ten forest přeje, větevnice, hele, ty půjdeš někam možná tady s naší věčnou stráží, protože budeš sesílat kouzla. Strasslet půjde samozřejmě do čela, bude bojovat. Hlavně, aby podpořil veškerou armádu. A koho jsem dal? Vy půjdete semhle na křídlo. Přemýšlím si dát semhle, ale to je moc blízko té frontě pak už.
máme tady. I když možná bychom je mohli nechat tady. Takhle. Takhle. A vy byste mohli jít sem, protože větší armádu mají na téhle straně. Tak, zahájíme bitvu. Veškerý naši střelci se přesunou kupředu. Oši, přesuňte se. Budete pálit salvy a pak se stáhnete hezky, jo? Tak si vás označím, ať vás mám. Rychle, a oni samozřejmě neutočí tentokrát ty bestie. A nevadí. Tak se vydáme dopředu my. Tak se vydáme kupředu my. Co to tady mají? Smečka Razorgorů. Tady jsou centigoři. Mám takovou z toho chutí jako dropnout s tím drakem do prostřed jejich ale oni se rozeběhli. Do prostřed jejich pěchoty, která je slabá. Prostě tam udělat co největší paseku. Bychom mohli trošku ty centigory pocuchat těma našima střelcema. Všichni si budou udržovat ten režim. Distanční. Ne, takhle, dobře, pálej, pálej, pálej. Si to asi zastavím, protože asi potřebuji přečíst, co má tahle větevnice. Explozi jsme jí vlastně dali, jo, tady doplnění zdraví a tady ten trnitý štít. Takže ničivý kouzlo, heal, buff a tohle to je taky ničivý kouzlo. To je na 100 metrů a tohle to je na 200 metrů. Musíme, aby popošel ještě. A nebo, ne, popocházej. Sešleš to tady, hele. Co? Čup. A jsem měl předstřelit víc. Zasáhne jenom zadní řady lehce. Jízda. Jízda by se mohla utkat s jízdou. Tak, střelci, palte ještě, vypalte všichni salvu a pak se rychle stáhnete. Dráček by mohl trošku dělat paseku v těch jejich řadách. Zpět, rychle, ale rychle. Tak. A driády. Útok. Vy zůstaňte ještě. Vy zautočte a vy zautočte na tyhle. Tak, střelci palte. Kde máme Strasleta? Straslet, jdi bojovat. Co máš? Letvar rychlosti. Sešli ho a jdi na to. Sešli tam probuzení hvozdu, ať si to užijou ty jejich střelci. Dráček náš krásnej to tady hezky řeší. No. Oh shit, naše věčná stráž to jaksi nedává. Tak, jestřábí, pojďte.
střelci, pojďte, pojďte, pojďte. A vy taky pojďte. Tak, kde máme našeho trosleta? Běž bojovat s tím jejich hrdinou. I když nevím, kde vzali hrdinu, když... Dráčku, pryč, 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 pryč. Zase nejsi nesmrtelný, jo? To je jenom straslet. Větevnice, heal, na dráčka, děkuju. Super, jak se healuje. Dost se healuje. He, krásný ty jízdní střelci. Kdyby nestáli Jantar, tak bych je měl furt jenom. Tady je zablokujte. Zautočte na ně, dráček si půjde užít zase. Tady je spousta jednotek, tak běž. Větevnice, zkus takhle, uvidíme, jestli to zasáhne někoho. Jo, něco jsme tam zasáhli, jízda to tam trošku podsuchá, tam uniklo docela dost jednotek teda, ale to nevadí. Ty tady budou masakrovat, jízdní střelci. Tyjo, tyhle driády to neskutečně schytali. Jsem úplně nějak nepostřehl ty driády, že to tam takhle brutálně dostali. Ztráty přijatelné. Ztráty přijatelné, bohužel možná přijdeme teďka. Nebo nepřijdeme, já je spojím, já nechci přijít o regiment. Takhle spojíme a zautočíme ještě jednou. Automatické řešení. Parchant je kaput. Výborně. Vypnout. Získává vlastnost nedůvěryhodný. Minus 5% příjmy ze všech. Co si děláš sranu, ne? Blbče. Já ti věřím. Myslím si, že jsi důvěryhodný. Ach jo. Protector of the Oak. Jedno kolo. Tak teď je otázka, jestli se s tím hnout, nebo se s tím nehnout. Budeme čistě drsně na pěchotu a na střelce. No, máme dva ještě volné sloty. Vezmeme to na věčnou stráž a na naše otrávené šípy, tak čistě pěchotní armáda vedená Orionem, teda jsou tam dva jízdní regimenty, no, tři tam jsou, dva, tři dokonce, tyjo, to je krásný. Tak, no, Straslev má bod schopnosti, výborně, dáme nabodnutí na větev. Pro stromovce, no ty tam nemám, ale dáme obranu armády, ať tolik nechcípaj, Ikirin. Naše větevnice. Vítr, hele, vítr je docela fajn, dáme vítr. A jasně, neskoumáme technologii. Tak, tady jsou jedny bestie. Co zase chce tenhle ten? Vojenské spojenectví, já bych ten Jantar bral, ale... No. Vy se vrátíte stejně zpátky, mírová smlouva, proč ne, hele, sama. Morgur, the vile, twisted beast lord of corruption and mutation emerges from the shadows to rain his destruction upon Athaloran. We cannot allow him to exact his desires upon us, Durthu. He makes for the Oak of Ages, with all his hordes at his back. We cannot allow him to exact. Tři. Tohle je ale bez toho, bez. A tady je devítka. Kdo to je? Proboha, Morgul stínu dal. Jo. Takže to znamená, že Straslet se musí okamžitě vrátit. Možná do věčné paseky. Jej vrátíme.
Máme šanci zabít toho jejich parchanta 24%. Hmm. Tak tohle parchanta, to bude větší šance, 35%, tak to zkusíme. Neúspěch. Je teda fajn, že jdou jenom z jedné strany, to znamená, že Durtu může pospíchat zpět. Je tam naše druhá armáda. Trošku nemilé je, že jsme nestihli ještě naverbovat. Našeho tohle Strathota. Zkusíme ho rychle ještě přesunout a naverbovat zde nějaké jednotky. Driády mu budu muset asi dát, co? Jako pěchotu. Otiody má zase level, akorát vůbec nevím, co mu tam dáme, protože myslím, že máme, no nemáme, ještě ještě střelivo můžeme dát, tak dáme střelivo a rychlost ještě tam má. Dobře, tak teď nás tady čtyři armády, já jsem slepej. OK, čtyři armády, to bude zajímavý. Kavaroku, že byste nám pomohli třeba? Tak to jsem rád, že jsem to nepostavil předtím. No, Kavarok by nám teoreticky mohl pomoct, protože můžeme koordinovat útok, že jo? Tak to je tak jako jediný, co nám může, s čím nám může pomoct. Myslíš, že byste si poradili s tou největší armádou? Tak. Můžeme ještě s někým koordinovat útok? Asi ne, co? Hele, Modrine. I will not believe a word you say, but speak anyway. Jejich požadavky platby 2500. Ne, proč? Ale potřebujeme ještě vojenské spojenství, až pak můžeme koordinovat to. Ne, můžeme teďka, jo, s Modrinem. Jo, můžeme teďka s obraným. OK, poraďte si s tou menší armádou. Bez hrdiny. Tak. Jo? Dobrý. Teoreticky Strasleta by neměli vyčíhnout, i kdyby ho vyčíhli, tak je v pasece, což má největší obranu paseka. A takže ta by měla být v klidu. Počkej, já se ještě musím podívat kolem, jestli náhodou. Jo, oni mají zabraný. Tady ještě sídla. Modrin není zas tak malá frakce. OK. Dobře. Jo. Pak uvidíme, jak se to hne všechno. Neříkej, oni půjdou pod zemí a zautočí na Tal Est. Carcassonne nebylo zničeno. Spojenci vytáhli, na tamto jsem prošvihl, počkej tady, spojenci vytáhli Kavarok. OK. Tady je vojsko. Dobře. A tady je vojsko. Dobře. Pochod elfů. Dojdeme až k pasece, což je dobré a budeme teda jako neskutečně ale unavení. Obrovská bitva u paseky. Jestli teda to chápu dobře, tak s dalším levelem přijde ještě daleko větší armáda. Bestii. Takže je to opravdu Tower Defense hra, mod. OK, oni jdou čistě na dub. Prostě nic jiného je nezajímá, jdou na dub. No, my si to ještě vylevlíme a my zautočíme na tyhle dvě armády. Strasleth a
Durtu zautočí na tyhle dvě armády. Sakra, jsem to měl udělat minulý kolo. Ne, nevadí, stejně se musíme pohnout. Zautočíme na tyhle dvě největší armády a vup rozparovač. A gua. Přičemž... Čkej, my budeme muset dostat, rozdat nový rozkazy asi našim spojencům, jestliže budeme útočit na tyhle dvě armády, tak aby útočili na tyhle dvě armády. Kavaroku. Nastavit cíl. Jo, to máme dobře, to jsme chytří. A vám nastavíme cíl, to máme blbě, to nejsme chytří, takže nastavíme semhle cíl. Dobře, můžeme zahájit diplomatická jednání, abyste se ke mně ještě přidali? Ne, nechcete se přidávat, co? No, to, já už si tady jenom dneska, protože 31 minut, já už si tady jenom teďka rozhodím bodíky zkušenostní. Velká bitva nás čeká příště. Dodan dostane zbroj, odolnost vůči magii. To je hezký, že je odolnost, ale já bych chtěl jako podporu té magie jí dát nějakou prkínka. Jako aby měla, jako aby jí to dávalo. Zácné, průrazné, to dáme Durtovi. Nebo někomu. Zkáza válečníkova. To je jí taky na prd tyhle věci. Talisman žádný nemáme. Druhý šejířův střep. Co to dělá? Minus 30 odolnost vůči zranění. Je oblíbená, je nekompromisní a je to agresorka. No, to je celá Dodan. To je celá Dodan. A my se dali to vysávání moci. A dorůstání, dobré, proti průraznému poškození, doplňuje zdraví. Asi dáme tohle z toho, ten trnitý štít. Abychom podpořili naše jednotky. Strasleth. Tomu dáme tohle. Bude ještě armáda, bude větší. To bude větší masakr ještě. Tak a... Dostaneš... Co dostaneš? Ty máš dobrou, ty nic nedostaneš. No to nevím, jestli ti dám. To možná dáme tomu. Durtovi, ne? Durtu, co ty máš? Ty máš dušemeč, průrazné zranění. Ne, jak to necháme Durtovi. Orion. Kouzelný štít. Orion teďka nic nepotřebuje. Strasletovi. Je to ten novej... Ty jo, doufám, že mi nevychytají toho novýho tam. Ne, toho pošleme do toho, pošleme ho do vodopádu. Ne, Ikirin, stra... Ne, tohle taky ne. Tady není stras... Co to je? Zase za... No proto. Tam vůbec nebyl v tom seznamu. Zbroj 8, dobře, ale dáme ti tohle 100. A to bude stejně až příští kolo. To je jedno. To je jedno, teďka budeme útočit totiž. Máme krásný pohyb, máme tady dvě krásné armády. Útok bude lepší než přepad. Já si říkám, jestli udělat přepad, ale přepad se nemusí povíct za prvý, za druhý. Ty přepady za elfy jsou takový voničem a za třetí teď... Proč nevyužít tu příležitost. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play Zalesní elfy a příště nás čeká obrovská bitva za osud celého tady království lesních elfů, za věkovitý dub. Elfové, zbylé elfí frakce se spojily proti společnému nebezpečí, kterým jsou bestie. Již hordy zaplavily náš krásný hvost a proudí směrem k dubu. Tak
snad se nám je podaří zastavit. V příští epizodě bude první z rozhodujících bitev. Tak čau.